Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak si můžete stáhnout hudbu ze Spotify. Nejprve si otevřeme aplikaci Spotify. Po otevření aplikace najdeme tady dolů a klikneme na tvoje knihovna. A tady si vytvoříme nový playlist. Klikneme tedy na ikonu plus Vytvořený playlist pojmenujeme Stažené a dáme Vytvořit. Následně tady klikneme na Přidat do tohoto playlistu. A tady si vyhledáme skladby, které budeme chtít stáhnout. Poté, co budeme mít přidané skladby do playlistu, tak klikneme tady na tuto ikonu, tedy na ikonu stahování. Následně se nám to začne stahovat. Po dokončení stažení to můžete poslouchat offline. Stačí, když půjdete do aplikace, a dáte Moje knihovna a tady si vyberete playlist stažené. Také si můžete stáhnout konkrétní album. Stačí, když ho dáte do vyhledávání a zobrazíte si ho, a zase kliknete na ikonu stahování a budete to mít dostupné pro offline přehrávání. Funkci stahování se využít pouze, pokud máte Spotify Premium. To znamená, že pokud vám to nejde, tak nemáte Premium a nepůjde vám to. Pokud tedy nemáte Premium, tak stahovat ze Spotify také lze. Budete si takto muset kopírovat odkaz od písničky nebo playlistu a následně využijete nějakou webovou stránku, která umožňuje Spotify stahování. Ovšem nejjednodušší je to, pokud máte prémium. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz o tohoto videonávodu, tak ho dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě nedobíráte kanál Rychlé tutoriály, tak občas budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.